Dámy a pánové, vás vítám u dalšího Tavern Brawl, tentokrát už v pořadí osmým, a já jsem docela zvědavý na to, co se pro nás Blizzardi dneska připravili. Tak schválně. The Masked Ball. Tak to je dlouhý lore. Jasně. Everyone is in disguise. When a minion dies, its disguise is revealed, showing the minion to actually be a different random minion that costs two less and ready for another fight. OK, takže každý minion je Shredder. Počkat, ale to jako, to se stupňuje, že jo? Takže znova a znova a znova. Takže jako ze Sylvanas mi spadne... Nevím. Něco za 4 a z něčeho za 4, něco za 2 a pak třeba vyspa? OK. To je dost zajímavý. A za Shredda teda padají 2 miniony? No tak jdeme postavit mech mák a to je easy. Mech všechno. Mech všechno, mech cokoliv, hele, mech. Mech. Hele, Leviathan je taky dobrý, proč ne? Mech, mech, mech. Ty blá, to bude hodně funny. Tak. Tak jdem do toho, hele, mechano je taky mech. Tohle je taky mech. Tohle je taky mech, ten stačí jeden. Tohle je mech. No, to je to bude vtipný. Tak a nějaký, asi nějaký spadový chod na tři taky možná mohli dát, co? Třeba double fall, double portal pro tu, a portal zase ne, to už je zase moc. Double bolt. Double entita. Ty entita bude hodně vtipná v tomto modu. Double scientist. Double fireball určitě chceme. Ale třeba Flame Strike, Tondu. Já tam to levě, já tam fakt pro zlegraci nech, já aspoň se bude něco dít. A dáme tam třeba druhý Flame Strike. No, zkusíme to. To jsem zvědavý, co z tohle vyleze. Počkat, oni vlastně z nuly a jedničky nic nevypadne, co? Je tam jako stůles. A ono to tůles jde vlastně do záporu, takže to nevyvolává vyspy ani... ani Damiho. No, uvidíme. Jestli budou všichni hrát agro, teda jestli budou všichni hrát kontrolu, tak by možná byl docela zajímavý hrát... právě... tohleto agro. Tak to je hodně spadná ruka. To asi nechci, protože chci v dalším kole hrát toho Shreddera. Takže z Creepera mi vypadne prostě vyspa. Když to zjednoduším. Cože? Zajímavá meta. Jo, takhle to funguje. Aha, ok. Jasně, a vypadá mi vyspa. Dobrý, zkusíme toho Shreddera. Počkat, počkat, počkat. Když to silence, tak už to nemá efekt.
Buď jsem dneska asi úplně zmatený, anebo nechápu, co se stalo teďko právě. On to silencenul. A už to nemá potom deserta, že je to silencenutý. Jo, takhle, no to má mystery pilot ability, takže to všechno má ten deadrattle. Jo, takhle to funguje, bože, to je zase bullshit. OK, takže... To bude muset vymyslet nějak jinak. Interesting. Interesting rozhodně. Jasně, dáme to bude skoro všude. Takže chcete prostě hrát v tom balíku karty, které jsou násobky dvouma, abyste měli těch detretů co nejvíc ideálně. Počkat, cože? Tak moment. Teď nechápu, co se stalo. Je to, že tohle to má Mystery Pilot a tohle to ne? Protože to je transformnutý? Počkat, a to... Tak počkat. Teď začíná být něco divného. Když teď tohle to zabiju, tak to ten Mystery Pilot nemá. No, ok. A ten zbytek. Dobrý, jdeme něco zkusit, jo. Tak, a to má to ten deadrattle? Má. Mystery pilot, Jako rozhodně zajímavý varianty. Potom jako trochu nechápu, že hraje tyhle ty druidy, protože potom je to hodně špatný teďko. Já chci asi hrát to Sky, no. Protože jo, chci určitě hrát to Sky. Z toho vypadnou větší věci, že jo. Tak, on to tady bude tradeovat. Tady. Ale to zmrazím. Jako dost zajímavý broly vidíme, tohle mě docela to aspoň nutí lidi přemýšlet před tom buildingu. Vrat. Swipe. Tak, teďka vyskočil milion minionů a tohle to nemá ten deadrattle. Tohle to už taky ne, a tohle už taky ne. Takže jak má to jedno vyskočí, tak už to ten efekt znova nemá, ale... tenhle to má, a tohle to má taky furt. Ježiš, Mara, to jsou zase takový... piky tohle. No, takže zabijeme třeba tohle. OK. Time for killing. Chceme sundat. Tohle. Tak, pak chceme teda sundat tohle. A pak tak chceme sundat, protože to už taky nemá ten nedrku. Jo. Krásný pavoušek, by the way, z toho Shreddera. Tak to je humus. Já
Já už nemám úplně moc času. Zkusíme tohle. Z tohle padne něco prostě jiného. A bude to za 5. To asi mi tam chci nechat tohle. Tak budeme tady koukám ještě víc op než obvykle. Stalák za 5! To snad ne. Si flame strike. Padá to... Padá to fakt divně ty karty. Já jsem úplně zmatený. Jsem úplně zmatený, ale líbí se mi to, jako je to fakt dobrá idea na brawl. Jasně. Ty boty to doufám nemají. To jsou ještě jedničky, že jo. Ještě víc damage třeba bych mohl dostat. Desideratus Dorum. Tak, a teďka co s tím tím jako budeme chtít dělat, jo. Já už to tato kolečka nezabiju. Hold. Ale můžeme zabít toho Revendéra aspoň. Ta jedna už ten rattle taky nemá. A já půjdu na 5. No tak chci asi dělat. Když je stejně asi je dobře, to už nemůžu stíhat jako. No jasně. No. Tohle je celkem masakr a chce to jiný balík. OK. Teď to nad tím přemýšlet ještě jednou. Zkusíme. Zkusíme prostě takový giant. Ne, to zase nejpotřeba zase takový giant balí. I foresaw this. Zkusíme úplně normálního loka. Ahoj Vareneko, zdravím tě. A děkuji moc krát za tvou podporu. Tak, co mi tam chybí? Belcher? Já tam prostě dávat nebudu, já tam dám asi spíš. Ne, dobrý taky nechci. Belčery, Lotte. Co je Cairn, jo? Prostě pro, já tam pro tu legraci dám toho Cairna. A dáme tam asi milion silenců. Tak, dvě sovy. Tak, a zkusíme ještě z toho udělat takový drobný kombo, když jsme v tom. Takže, tohle. Double Arcane.
Faceless. Argus, ten je tady. Pak tam můžeme dát třeba imploze. Jedna flame a jedna hellfire. No a potom nějaký prostě spell damage, takže třeba tuhle. Kvěle asi úplně fungovat nebudu, ale můžeme to zkusit v tomto módu. No a dáme tam nějakou pitomost, a teď už asi jedno co. Dáme tam třeba toho barona. To chci vědět, co z tohohle bude, jo. Bude to až ve čtvrtý kola to bude fungovat, ale to vůbec nevadí. Tak, koukám, že někdo měl možná podobný nápad jak já. Zkusíme bez té bomby. Sova Giant Vulture, tak. Já jsem do toho vlastně dal Emperora, takže já tím pádem to budu mít dražší, takže já můžu asi klidně si dát legendární coin tap. A tapovat tak blázen do čtvrtýho kola. To má vlastně dva dodrty tohleto. To je pravda. Vypadá, že je normální zoo. Protože ten Voidcaller nemá žádnou value, Voidwalker nemá žádnou value, to je prostě jedna trojka, že jo? OK. Mě zabije dřív, že začnu hrát, jo. No, že bych to teda už jako nikdy neviděl, tohle to, ale přijde taky trochu extrémní. A ještě se tam ten coil. Tam já přijde hnedka před tím samozřejmě. Ty vole, to je agresivní jak prase. 4 životy máme, jo. Ve čtvrtém kole dobrý. OK. Tak, co z tohohle máte ten deadrattle? Akorát ten terror, že jo. Všechno ostatní nemá vůbec žádný deadrattle. Takže já pokud teďku dám sevu a odpálím, no nedám, protože na to nemám manu. Jsi strašný. No, Belcher to pochytá, ale jako to je taková, co z tohle vypadne, že jo? Oh,
Ok. Undertaker mě zabijí. Jasně. No, tak jdem hraj něco. Ta verzi. To jsou strašlivý play, tyjo. Tak, a co to tam má Deadrattle? Nic z toho zase nemá Deadrattle. Zase umírá úplně všechno hned. Tak to je jízdy, tak to je Belocher, že jo? Jsem tam udělal strachy debilní misplay tam s tím Giantem, jsem to nestih. Samozřejmě jsem měl zahrát Power Overhelming na ně a vytradovat to celý, že jo? To je strašný prostě. To je strašný. To se řekl tam, když vyšlo GV, tak já jsem byl úplně stejně ztracený. Já vůbec jakoby nemám tušení. Jak okolo tohohle pořádně hrát si, jo? Zkusím ještě jednu ten samý balík, schválně. Tak by to mohlo jít. Paladin, jo. No, Paladina většina těch karet nemá Deadrattle, že mi to vlastně tak nevadí. Ale toho Revendera si to nechám schválně. Tak jo, hele. Tak já nechám akorát Revendera. A uvidíme. Super Giant. Zase mám kovinu. Tak orku, pojď. Tak by tam byl teďko token. Je takhle agresivně. Takže já jsem takový okolo pomalejší teďko. Fajn, to snad ještě zvládnu. Jo, takže byl si úplně normální retardovaný agresivní paladin a Deadrattle má tohle a tohle to. To je super, takže mě ta svala nic nefunguje pořádně. Počkat, funguje, funguje. Já nechám, až se rozbije a buffne si tohleto o jedna. Já další kolo mu dám potom coilu. A nebo dám implozy, to je jedno. Tak, máš cheat for Argus. Krásný odhad mám občas. Buffnu tady Vargen utočí. Tak, jsem další kolem mrtvej nebo nejsem? Když to trefím za 3, tak ne. Jasně, Blood Impendence, tak nevadí. A on může pořád jakoby tlačit a tlačit.
Tohle zemí prostě jako běží třikrát, že jo. To samý tohle. A tohle taky. Tak, buff na správné místo, ale jdeme teďko zabíjet. Takže. Impové nedělají vůbec nic. Jako vždycky. Takže já to můžu tady zatargetovat. Tohle mu sundám. Tohle mu taky sundám. A dám giant. A jo, to je asi nejlepší řešení. Že já další kolo ještě pořád žiju. Fajn. To už je míň fajn. Asi dvě fasády. To je strašně trapný kombo, ale prostě to funguje. A byste mi rozhodně vadili méně než ten zbytek. No, já vždy jsem strašně potěchol, já se snažím přemýšlet nad tím, co by super smakr zahrát, aby se toho mohlo padat, protože to je docela těžký. Když zatím jakoby uvažuji, že vlastně každý minion má pod sebou dalšího miniona, minimálně jednou, za většina z nich aspoň, tak musíte kalkulovat nad tím, že... Tam jsou další possibilities, ale když to tak uvažuju, tak třeba i Doomsayret z toho může vypadnout, že jo. Ten taky stojí dva. Fajn, tak si to vytraduji. To je jedno. Tohle je bullshit, no. Jak se to vypadne ten giant, tak to je fakt hrůza, jako pro soupeře, podle mě. S tím tak nemám moc co dělat. Adži je Enoiotron. Díky, kámo. Jo, takhle Fire asi hrát chci. Já budu naštnet, asi nechci. Tak mě zabije ten. Který z toho mě pak zabijí. Takže Belcher. Matchbomb. Tak a... Co má ještě Dead Rattle? Tohle má Dead Rattle. A to je jediný, co má Dead Rattle. A všechno se tím už ne. Takže Trade. A Trade. OK. To je zajímavý. Tak a my už snad zabijíme teďko, ne? A nebo ještě pořád ne? 16. 24. 28. Jo. To chvíli akorát bychom měli zabít. Strašlivý. Strašlivý. Fuj, ty bláho, to je složitý jak reálný život. Takže dáme a panové, toč aktuální Tavern Brawl. Myslím si, že to je docela challenge, takže vřele doporučuji, pokud si chcete jich zahrát zase nějaký casual mod, pokud těmu tak dokážeme říct, tak si můžete otevřít aktuální Tavern Brawl, abyste se zahrát. Pokud máte nějaký lepší balíky než já, tak se podívejte do komentářů, já jsem na něj docela vědavý.
Díky moc.